Nacházíme se v naší dolní robotické laboratoři, která je věnovaná teda výhradně pozemním jednotkám. Studenti se tady mohou věnovat ovládání vlastně robotů, kteří nelítají, kteří se pohybují nějakým způsobem po zemi. A máme k tomu dispozici celou řadu robotů, jednak jsou to Kepler 4 Rangeri, kteří jsou založeni na platformě Arduino. A potom dále tady máme tady zatím nedostaveného robotka vlastně na platformě Raspberry. Máme sestaveného jednoho humanoida, máme sestaveného jednoho pavouka. No a takovým bombonkem je humanoid Darwin. Dále samozřejmě studenti mají k dispozici počítače. Jeden z počítačů je vybavený velmi výkonnou grafickou kartou, takže se na tomto počítači zpracovávat i programy robotu a zpracování těchto vstupů právě na počítači a nebo přímo úlohy, které se týkají zpracování obrazu. Bye bye.